Na druhý ročník Colors of Cardiology se přihlásili více než 400 lékařů a sester nejen z České republiky, ale i ze Slovenska. Ten program je jak pro specialisty kardiologii, internisty, další interní podobory, tak také cílen na praktické lékaře, protože zazní řada základních informací, které praktičtí lékaři by měli znát a měli by v praxi uplatňovat. Plány fakultní nemocnice Ostrava, které rozšíří možnosti kardiologie, přiblížila náměstkyně ředitele Zuzana Čermáková. V horizontu několika málo měsíců otevřeme dva nové arytmologické sály, na které nemocnice tak dlouho čeká. Lékařská sekce obsahovala 40 odborných přednášek a také praktické workshopy. Například na provádění ultrazvuku různých tělesných orgánů. Kontakt s kůží, protože když to chytnete tak, malý pohyb tady udělá obrovský skok v obraze. Úvodní blok sesterské sekce se letos věnoval dětské kardiologii. Obrázek je jasný, ta vada je potenciálně pro to miminko kritická. My jsme pyšní na to, že vlastně ty vady jsme schopni diagnostikovat před narozením. A závěr patřil otevřené panelové diskuzi na téma mezigenerační spolupráce. Musíme vlastně tu generaci úplně vtáhnout a zapojí je do té práce, tak aby to bylo ke prospěchu těm našim pacientům. Prostě je motivovat, ne, že jako nezvládnou a že jsou slabí a nemají dostatek empatie. Je to na nás, abychom je do toho dostali a vtáhli. A o tom vlastně bude téma tohoto podcastu.